dobrý den. Já vás vítám v pořadu Móda bez mola. Jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl bude ryze speciální. Slibovala jsem vám něco jinak, něco možná, co byste nečekali, a jsme u toho. V pátek proběhla v kupé Opava naše modní přehlídka. Přehlídka plná krásy, plná ženskosti, plná kultury a dobrého jídla a pití. A já věřím, že jste si vy, které jste s námi byli a pomohli nám vytvořit ten překrásný večer, tu přenádhernou atmosféru, tak já věřím, že jste si ho absolutně užili a já vám ze srdíčka děkuji, že jste byli u toho s námi, protože byla to show, všechny modelky vás velice, velice zdraví, byly z vás nadšené, ten famózní konec, kdy prostě jste se nebáli vy diváci tančit s námi na pomyslném mole a zažívat tu euforii společně z té krásy a z toho zážitku. Bylo to něco nepopsatelného, nádherného a já jsem šťastná, že jsme pro vás po dvou letech mohli uspořádat akci, která stála za to. A tudíž vás vyzývám, jestliže jste z Opavska, jestliže jste z okolí a máte chuť si koupit něco do jarního šatníku, tak teď je právě ta ideální příležitost, teď je právě ten ideální čas, protože na prodejně máme novou Beate Heyman, na prodejně máme novou Kiru, která sedí fantasticky všem tvarům a všem velikostem. Máme tady nové Sukumfy, což je značka mladá modní návrhářka, je to startup mladé modní návrhářky, která do toho jde s chutí a se svěžestí, takže taková mladistvá kolekce. No a samozřejmě už klasicky tady máme také Monary, které si představíme z Leninka v tomto díle, ale jak jsem říkala, tento díl bude ryze speciální a bude zaměřen právě na to, abychom vám poodkryli to, co vlastně děláme a dělali jsme. Originální fashion show, originální módu, originální kombinace, které by vás možná nenapadly. Takže tento díl rozdělíme na takové dvě půlky, kde teda si představíme z Leninka Monary a v druhé půlce si ukážeme sestřih záznam z přehlídky. A teď si říkáte, a mně se tam líbily černobílé šaty a vy je na stránkách www.lagabriela.cz nemáte. Nemáme, nejsme schopni naskladnit úplně všechno, co je na prodejně. Takže my vám samozřejmě po dílech každý týden budeme přinášet ať už novinky nebo kousky, které už tady teď aktuálně jsou a budeme ukazovat, jak s nimi pracovat a tak dále. Ale jestliže se v tom záznamu objeví něco, co se vám líbí, jste z Karlových Varů a nemůžete k nám dojet, protože je to přes celou Českou republiku, tak neváhejte, pište e-mail. My se pokusíme maximálně vám předat fotky, nějaké instrukce, cenu a tak dále. A samozřejmě můžeme tu objednávku udělat i přes ten e-mail. Nemusí to být klasicky přes e-shop. Takže to je jenom taková výzva k tomu, kdybyste tam... Kdyby vás zachvátil pocit, že potřebujete něco, co jste tam viděli a teď se jako zlobíte, že to není na těch stránkách, opravdu to skutečně nejde tam mít úplně všechno. Ale co tam bude určitě jako novinka, tak je právě tato nádherná kolekce značky Monary v barvách černá, bílá a krokant. Pojďme na to, pojďme na malý sestřih. We'll be right back.
kolekce, která je založena na eleganci a pohodlí zároveň. Proč? Protože je tady použitý neopren. Neoprenový efekt vždy působí trošičku uhlazeněji, než když použijeme na to samé klasickou bavlnu. Takže vidíme, že mám na sobě vlastně kostým v podstatě, ale takový sportovní kostým. A mě to na Munary vždycky velice baví a vás určitě taky. Co si musíme představit jako úplně absolutního top novinku, která je nádherná, úžasná a téměř každá žena v tom vypadá báječně. Tak to jsou tyto tepláčko kalhoty. Těžko říct, jak to nazvat, protože vypracováním jsou už vlastně na úrovni kalhot, ale pohodlím jsou jako tepláčky. Ženy, které mají třeba problémy s širšími lýtky, s nedokonalostmi na zadečku, tak volte černé. Tady se všechno ztratí. Lampasy na postranách vás prodlouží do výšky a vlastně ta guma je velice, velice pohodlná. Kdo bych chtěl sladit od hlavy až k patě v jedné barvě spolu tady s kabátkem, tak může volit pro potom tady tuto krokantově hnědou barvu, která také vypadá perfektně. Ono je to velmi těžké, kterou barvu si vlastně zvolit. Ale obě dvě jsou sázkou na jistotu. Když se podíváme, tak varianta prodloužený kabátek, skvěle vypracovaný, tam je každý detail úplně delikátní. A těch triček, které si dovnitř můžete pořídit, tak těch je nespočet. Od klasických basiců až po něco extra, kdy vidíme, že je tady kapuce, je tady opět ta guma použitá, nádherné kamínky, jak typické pro Munary. A nebo můžeme sáhnout po něčem minimalističtějším, kde vlastně přední partie je jako halenka a vzadu máme trčko, nádherný nápis a opět vidíte ten efekt Munary, že když to dáme dovnitř, tak v podstatě to písmo se zrcadlí v té barvě, v té základní barvě toho celého alá kostýmku. Kdo by chtěl jít ještě do něčeho víc puristického, tak si může pořídit třeba i tílečko, které vždy Munary vyhotovuje do těch kolekcí právě pro ty horké letní dny. Takže vidíte, že můžeme postupovat od počasí teď aktuálně až po úplně horký letní den nebo třeba cesty, kdy nevíte, jak bude, když vystoupíte z letadla. Takže to mě baví, že si můžete pak nakombinovat tu kolekci, jak je vám libo. A dokonce si ji můžete nakombinovat úplně s jinými tepláčky, než jsou právě tady tyto, protože ne každému sluší ten rovný střih, ne každý je na to třeba zvyklý. Takže pak můžete sáhnout po tepláčcích, které jsou teda klasicky dolumírně zúžené, na zadečku volnější, no a zase aplikace ve formě flitru, něco jinak, něco přes čáru, jsou teda k dispozici v bílé a v černé, takže zase chcete dolů bílou, chcete rozsvítit, tak hnědá a bílá vždycky vypadá sofistikovaně, luxus. No a když už o tom mluvím, tak tady vlastně vidíme boty, na které ta hnědá a bílá je a vidíte, že je to něco výjimečného. Vy nás znáte, my vždy vybíráme doplňky k těm kolekcím, tak? Abyste si to velice snadno spojili, sladili a nemuseli běhat po městech a vymýšlet ideální boty a ideální doplňky. Takže nade mnou tady můžete vidět novinky ve formě tenisek, které byly vymyšleny právě a především teda nejenom k této kolekci, ale především k této kolekci. Od puristických, minimalistických, takových bych řekla hodně sportovních, hodně trendy botů, které jsou takové jakoby trošičku už ostřejší, takže kdo má rád klasickou černou tenisku, tak může volit toto. No a pro milovnice černobílé variace, kde ta hnědá se objevuje ve formě podrážky, tak zase mohu doporučit tento typ boty. Zkoušeli jsme, na přehlídce šly různé kombinace těchto botů a musím říct, že vypadají všechny úplně, úplně perfektně, takže záleží čistě na vás, co se vám líbí. Chtěli byste nosit tyto kalhoty, ale jakoby dobře, koupíte si bundičku, ale co dál, já chci z toho víc, chci z toho větší šatník, chci to mít víc propojené, tak abych si koupila tento set a nemusela příliš přemýšlet. Pojďme na jinou, elegantnější variantu. A variantu máme tady. Koženkové sáčko, bundička, říkejte tomu jakkoliv. Každopádně věc, která v šatníku hraje, věc, která je skvělá, odlehčená a využitelná až vlastně do podzimu. Skvostnou kombinaci získáte ve spojení s bílou ve spodní partii a nebo vaši oblíbenou skrašovanou sukní,
která je na cesty úplně úžasná v tom, že se vlastně nedá skrčit, protože už skrčená je. Takže když zaměníte vlastně třeba tyto tepláčky, kalhoty, džíny za sukni, získáte sofistikovanou kombinaci, která je taková jako čistá, luxusní. A když byste chtěli ještě kombinovat dál a třeba by vás možná ani toto nenapadlo, tak velice, velice trendy letos budou různé úplety, průplety, aláháčkování, síťoviny, průsvity a tak dále. To bude vlastně, dá se říct, takový jako letní evergreen. No a Monary samozřejmě na to myslí. Tady ještě přidali do příze lehonké flitry, které se jen tak na sluníčku budou zrcadlit, tak jako svítit, takže vidíte, že tato kombinace bude nádherná. No a když jdete ráno do práce a ještě chladno, nahoďte bundičku a můžete jít. Prostě tato kombinace, tato variace a kolekce mě velice, velice baví, protože si myslím, že si ji užije mnoho z vás. A teď otočíme, zastavíme. Aktuálně na www.legabriela.cz najdete tuto nádhernou kolekci Monary a my si pojďme pustit záznam z přehlídky. Užijte si to.
Zalíbil se vám nějaký kousek z přehlídky a nevíte, jak dál postupovat, napište nám e-mail a my vám rádi odpovíme všechny otázky. Jakmile to bude možné, i hned s vámi budeme komunikovat, abyste si mohli pořídit to, co se vám líbí. Jestliže se vám ale líbí Monary, tak to najdete aktuálně na www.lagabriela.cz. A malé zastavení ještě u basic kousků, protože po nich pořád voláte, píšete, že byste chtěli základové kousky, že vám chybí v šatnících prostě kvalita v tom čistém provedení. Tak tady máme trička, které máme ve světle takové off-whiteové, to znamená lomené bílé, není to ta čistě bělená bílá, krásná, čistá, béžová a modrá z kolekce, která se propojuje, růžová, modrá právě, které byly ty předchozí z Monary. Takže materiál, který chcete nosit od rána do večera, skvostný střih, který se nosí volnější. Takže i když vám bude tričko volnější, to je záměr. A nádherné V, což tady dlouho nebylo, takže komu se líbí, tak vřele doporučuji si pořídit. Je tam teda celá velikostní řada, takže si na své přijdou všechny velikosti žen. A mě nezbývá, než vám poděkovat za to, že jste přišli na přehlídku, že se vám to líbilo, že nás sledujete na tomto pořadu na YouTube kanále Móda bez mola s La Gabrielou. No a příští čtvrtek opět v 18.00 tady se mnou. Mějte se krásně, užívejte víkend. Naschledanou.